Děkuji. Hello guys! Máme tady opět pondělí, opět další vlog. Šlo za pondělí a zase jdeme na market, aby to nebylo moc stejný. Jo. Ale today we're gonna change a little bit. Vezmeme sebou na market. Mám tady, abych si vás mohla nalepit, abych měla volné ruce. Abyste konečně viděli, jakoby, kam my teda chodíme. A už vás mohli jít do školy, ukázat, co jste třeba do školy. Can be. Já to budu mít dneska pověšený na krku, to je v pohodě. No, takže jdeme na market, vezmeme vás sebou a pak jdeme do školy, konečně máme ten meeting. Yeah, we will see. A pak jdeme spát, protože jsme unavení po včerejšku. Jo, kdyby se někdo ptal, co jsme dělali o víkendu, o kterém jsme jakoby nenatáčeli, tak v sobotu jsme měli International Dinner, mám video na Instagramu, jo. A v neděli včera jsme byli na International Party. Oni začínají hrozně pozdě, že my jsme tam přišli ve 22:30. Hodinu jsme tam čekali, než jakoby někdo přišel, aby nás tam bylo víc než 4. A až pak jakoby po té hodině a kus něco, tak jsme šli teda dovnitř. A pak to nakonec jakoby bylo dobrý. Odcházeli jsme jako poslední. No. Zavírali klub, jo. My jsme seděli venku na židlích. A oni už začali jako tam okolo nás štylovat ty stoly, jakože hotovo finish. A aby nám naznačili, že teda už jako máme jít, no. Takže jsme odcházeli v 3:30 ráno. Do postele jsme se lehli ve 4, koukala jsem, bylo 4 hodiny ráno. Takže jsme docela K.O. dneska. Ale bylo to fajn. So, let's go. What is this počasí? What is this? Ale my jsme reálně vyšli z toho baráku, no. A začalo. Ty prostě vždycky začne pršet úplně out of nowhere. Kamo, asi to voní. Jedno rejče máš podle mě tak na 3 sezení, no. Thank you. Jsou tam masivní rajčata. Jako, no. Vidíte to? To máš tak. Jdem za naším pomerančářem. Máme tady takovýho pána, ke kterému chodíme vždycky pro pomeranče. Je tady krásně vzadu, mega tasty. Či se nás pamatuje? Hello! Hodnej pán, hodil nám tam jeden navíc. Doufám, že to bylo vidět na tom. Vidíte ty cuketky? Nebo tohle? Hello. اكسيدا نفتا اكسيدا اكسيدا نفتا سكرات شغل هنا يو Thank you. And how much? هنا يورو Yeah. Thank you. Thank you so much. Bye. No, a takhle to tady je, ne? Kámo. Prostě. Máme 20 autorek. Takže já si myslím, že opět success. Kolik jsme platili? 4,5 eura za tohle všechno. What do you have? Snídaně. Strašně hezky to voní. Masově úplně. Je to mega dobrý. Kolik z 10? 8, jenom kvůli tomu, že to stalo 3 eura. No, každopádně my jsme na zastávce. Čekáme. Nevíme, kdy to pojede. A viděli jsme bouračku. Jo, čekali jsme, než si Eli vybere, co vlastně teda chce si koupit. A prostě tam dodávka nacouvala do taxika. Prší. Hodně. Prší a venku se setmělo. Cože? Že tady zima lidi. School of Education, number 5 and the yellow thing. So you have to go somewhere here. Tady je ten plácek. Tady jsme hráli tu hru. Ten speed friending, tady. To znamená, že půjdeme tam a půjdeme sem. Jsme tam byli u ní, že jo? To je tady ta budova podle mě. Jo, tak půjdeme tam, to mě to je jedno. Hello. Včera jsme to opět neukončili. My jsme byli totiž včera velice unavené, takže... No. Ono už se pak stejně nic nedělo, že jo? To ne. A co jsme dělali teda? Vařili jsme, uklízeli jsme. A pak spinkali. A pak jsme odpočívali, dokoukali jsme Straku. Toho jsme usli. Ty taky? Jo. Fakt? Jo. A Tak to vůbec nevím.
No tak já jsem si dala celý díl Spinks, no nevadí. Pak nám přišel pan majitel bytu a šel nám opravit zásuvku. Dostali jsme domácí med, jiný než náš. A tady ten byl takový, já jsem říkala, že mi to hrozně připomíná, kdyby tam byl jako nějaký alkohol. Nevím, jestli tam je alkohol, ale je prej domácí. Jiný včely, exotický. A náš dnešní plán je, jedeme opět do školy, máme tour v knihovně. Od Ariotot. Nikdy tam nepůjdu. Zlatý ujeb jako v tomhle tom. Mají to strašně složitý. Učování knížky je tak hodinový proces. Mají to divný, mají to divně označený, divně rozdělený. Paní nám říkala, že když máme vyšší knížku, že máme dávat do větší poličky, aby se tam vešlo. Nevím. My ještě nemáme furt ten mail na to, aby jsme se zaregistrovali náš vlastní školní mail. A bez toho tam nemůže mít, takže... Ale good to know. The info, I guess. Ale jako hodinu jsme tam seděli, jak... Zase se pak už ke konci, už se podíval okolo a všichni byli na telefonech a nikdo už ji neposlouchal. Protože nám ukazovala, jak se vyhledávají knížky. Aspoň jsme šli ven dneska. A tam je ošklivo. Úplně mračno hrozně. Takže počkáme na autobus a pojedeme asi domů, ne? Kolikátýho je? 18. středa. Hello, vítejte dneska ve středu 18. Hurá. A máme tady další den z našeho týdne. A řekni nám, kam jdeme. No za prvé, už je 5 hodin, jo, my jsme zase celý den leželi. Ne, ale Eliška byla bydlenka. Bydlenka edice. Bydlenka říkala, prý, já jsem dneska úplná bydlenka. Takže prala, jo, sušila prádlo. Složila jsem ze sušáku prádlo, co už tam schlo. Udělala palačinky, takže teď, jelikož nás čeká o víkendu tady jejich veliký karneval, je to jakoby největší věc tady, kvůli že jo, Velikonocům a tak, jsme se rozhodli, že půjdeme s našima kámoškama pro kostým najít nějaký, protože žádný nemáme a jelikož už se to blíží a je středa a v sobotu by to teoreticky mělo být, tak potřebujeme kostýmek. Doufám, že něco najdem. We'll see. Fouká, no. Není prostě teplo a o tom víkendu, já jsem koukala, ono má je prostě fakt 12 stupňů. My jdem trošku pozdě, ale už jsme najeli na ten řecký čas, že it's OK. Vyšli jsme tady na hlavní silnici směr park a jsou tady ty věci. Ano, jsou tady. Jsi si jistá? Ano, vidím je. A Eli, vidíš tyhle věci? víte na co to je? Já vám to řeknu, já jsem totiž hrozně chytrá. Ona je totiž genius. Ono to je na písničky, chápeš, tady půjdeme a oni takovou udělat tuc. Je to náročné. Do you? Oh, you have a... Yeah, Oh my God, we are recording a vlog. Yeah. Okay. So we are influencers. Okay, I love. So what do you have? Okay, I have the Oh, black. that's crazy bag. Oh, that's really the black wings. Oh yeah. The I still don't know the name. The red Horns. horns. I remembered horns. Okay, perfect. The red horns, Wow. and then Oh the red yeah. gloves. Sexy. Yay! And I will be all in black. Okay, that will be amazing. Yeah, we think so too. Queen. So we thought about you definitely know that last year? Was it last year? I think. The heist on Louvre. It was in France. You The have to what? know. Louvre. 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 They like Louvre. Louvre. Les And then bijoux de la couronne. Oh my god. What? Yeah. What Okay, did you just say? That's a French reference of Okay. the jewelry thieves. Yeah. Thieves Yeah. in the Louvre. Yeah. So we thought about going as them. Yeah. To find I mean, dressed like the No, I will show you because the thiefer or the jewelry. I will. No, Or the Louvre. The thieves. The thieves. Oh, we can go as the Louvre. Yeah. Pyramid or something. Yeah. Okay, that's perfect because you are with French people, so they Yeah, that will be all funny. have That will the be funny, reference. right? Yeah. Kdyby to jako nepohnali, tady máme náš nákup. Není kompletní, protože Není. tak impossible je najít reflexní vestu v Řecku na Krétě. Velice. Vybrali jsme si teda, že půjdeme za ty zloděje z Louvru, protože mně se to fakt strašně líbilo, když jsme měli ten náš Halloween u nás v Ústí. Takže jsme se rozhodli, že za to půjdeme. A máme korunku. It's small. Yeah, It's really small. I told ya. No, it's okay. It's okay. Ale
rukavice, na který ještě musíme zítra sehnat prstínky. Hlavně potřebujeme velký necklace. Je to roztomilý, ne? A nemůžeme se na ty vesty. No my jsme šli totiž, jakože půjdeme na benzínku, protože třeba u nás, co vím, tak se na benzínkách prodávají reflexní vesty, když je to jako povinná výbava. Ale tady neexistuje, nemají. Takže my jsme tam přišli, teď já jim ukázala fotku, ne? Máte to tady? A oni byli, haha, tak jsem jim to ukázala. A oni byli, že? Ne. Totální vietnamsovský obchod, jako máme doma. Jo, úplně A ne. takový ty Vietnamčici, Větva. Tam se nám paní taky vysmála, úplně, že jako, co tady potřeba. Tak jsme šli pak ještě vedle do obchodu, kde měl taky tady ty píčky. Promiň, mami. No a tam se mi pan taky vysmál. Takže to budeme muset ještě vyřídit, zítra půjdeme nakupovat. Ty vypadáš mega dobře, ale... Takže ukradnout? Ukradnu ti srdce. Oh, god damn. Doufám, že jste rádi, že jsem jakoby natáčela i už před těma lidma. To byla naše Leanne. Bobby. Milujeme Leanne, Leanne, we love you. Takže this is our haul of what we bought today. Tomorrow we will continue. Když tam pak dát titulky, to mě bylo rozumět. To dám pro maminku, pro tatínka, pro všechny naše rodiče a pro všechny naše prarodiče, abyste věděli, o čem jsme se třeba s Leanne povídali. So, see you tomorrow. Tak baví ty prstinky potom. Akorát to úplně nefunguje, pač mě to trošku bolí. Nebo jakoby odumíravé prsty, takže... Já bych řekla, že 10 z 10. What do you think? Já si myslím, že jako můj nápad docela dobrý, ne? Lepší než locika. Já si myslím, že tohle tam moc jakoby lidí mít nebude. To by bylo mega, jako kdyby jsme byli jediný. Sluníčko! Hezký počasí. Dneska je 19. února, teda čtvrtek. Nevadí. Máme odpadky. Nevím, jestli jsme vám říkali, jak tady funguje jejich třídění odpadu, ale oni prostě mají jeden konťák na všechno dohromady, teda všechno jakože odpadky prostě mimo plasty, papíry a tak, prostě takový ten... Směsný. Ano, to jsem chtěla říct, směsný odpad. Pak tady mají popelnici, která je právě na všechno ostatní, takže oni hází do jedné popelnice jak papír, tak plasty a všechno ostatní, takže to je prostě jakoby zvláštní, viď? Dneska máme, prostě máme průvodce a bude nás průvodčovat městem, který máme jakoby projitý, ale bude nám třeba řekne nějaký zajímavosti k těm všem věcem, který třeba neznáme. Nám ukáže nějaký secret spot. Je to strašný chaos dneska tady. Jdeme tou naší klasickou uličkou, kterou už jsme tady byli prostě včera vlastně. To je Leanne Hometown. Leanne Hometown ulička přesně. A nakupovali jsme tady ty věci. Takže teď už jakoby k tomu dostáváme trošku nějaký info, jakože o co jde a proč to tady je. Protože ji neslyšíme pořádně. No, protože tady je hrozný hluk, že jo. Oni prostě dneska, nevím, co se jim děje, ale tady prostě miliarda všeho. Motorek, aut, lidí, všichni někam jdou. Ale musím říct, že je to nice jakoby slyšet trošku, jakože proč tam prostě stojí studna, víš co. A jdeme na to náměstí, ne? Tady jsme šli, když jsme šli z toho jídla. Jdeme poslouchat. No nic, jdeme do parku na kafíčko za naší Leankou. Aby jsme si vynahradili včerejší den, kdy jsme na kafíčko nešli. Takže, a je pořád hezky. Takže we love. Eli dělala, nebo Eli vymyslela. Dělala taky, ale jako no jenom to kuřici, já jsem si to pak udělala sama. Ale tak jakože základ byl ode mě. Ale prostě teď udělala jsem kuřecí maso, pak jsme si dali tortilku, do toho jsme si dali zeleninku, sýreček, kečupíček. no prostě jsme měli kámo tortilu zapečenou. Top. A bylo to mega dobré, koupili jsme si salátek, mega dobrý. Skoro jako od maminky. Jdeme, máme 10 minut. Hey guys, we are going home. Jdeme domů. Bylo to fajn. Jak dlouho jsme tam seděli? 2 hodiny? No, něco takového. 2 hodiny English. Hell yeah. Úplně, ale fakt, viď? Jako jestli jsme si řekli my jako třeba 2 věty česky mezi tím. A to bylo jenom, protože jsme se ptali třeba ještě na slovíčka, jsme nevěděli.
Byli jsme v parku, ve kterém mají jakoby kavárničku roztomilou, hezkou. Tak jsme se tam slunili, veď, chvilku, než to zašlo. A bavili jsme se tam s tím baristou, který tam za náma pak přišel, když jsme se povídali. Začal nám vyprávět o tom karnevalu. Jakože kdy to bude a že to je jako fakt velká věc tady a o tom, kdy začíná sezóna. O počasí a tak. Yes, a že vlastně po tom karnevalu všichni Řekové nemají peníze, takže jsou doma. Ale tím, že už jakoby tady bude hezky, tak to tady budeme mít takový pro sebe, že jo? Protože oni nebudou mít prachy a budou celou dobu doma. No, fingers crossed, že fakt bude hezky. Pač já dneska celý den chodím a říkám, že bych chtěla jít do moře. A že bych chtěla jít plavat, to dělá to slunko. To už dneska nemáme nic v plánu. Ani nevím, zítra asi taky nemáme nic v plánu, možná to vydám už dneska, ne? Nebo zítra. Myslím, že už nebudem natáčet, když nebude nic záživného. Pak dáme vlogísek z toho karnevalu, kde jsme mohli. My jsme se šli podívat na střechu. Já si myslím, že bychom tady jakoby neměli co dělat, jo, ale když bylo to odemčený, no. Tak jako výhled 10 z 10. Dám nebo nás odsaď vyhoděj. Ale hustý, úplně to tady vypadá jinak. Teď kdyby to nešlo otevřít, ne? To bychom asi... Dáme se, že tady někdo stojí, že jo? To byla naše, jak se tomu říká? Kulturní vrožka. A pak ještě si říkají, jo, prozkoumávačky, jako TV Twix. Děláte prozkoumávačky, abyste udělali prozkoumávačku na střeše. 5, 4, 3, 2, 1, jdeme!